Čau, zdarec lidi. Dneska vám dovedu můj nový dům, který pořád dělám, ale už ho dělám hodně hodin. Je noc už, takže a ten dům jsem udělal podobně jako z toho ze série Perryho, jako jsem ho podobně udělal, ale pár věcí nejsou stejný, třeba tohle, anebo že jsem tam nevzal tu zahrádku, anebo že tohle jsem udělal jen tak, prostě podobně. A by the way jsem to udělal, tohle jsem udělal podobné jako na této stráně. Tady jsem unavený jak mě. Jo, a to jsem ještě udělal lampu a tu jsem zkoušel udělat z květin to, jak se to jmenuje, srdce. Kamo, teď mě to připomíná úplně, kdybych tu udělal nějaký zámek jako z Číny a tu by bylo úplně nehnusný. Jdeme na ten house tour. Takže jo, a dělal jsem to v Krásně. Takže budeme jako úplně normální lidi. Takže tu bydlíme. To jde těžko, to je taková. Co tu první uvidíte, jsou tady tyhle hezké květičky. Kytičky, bro, nevím jak to říct. A tu je další kytička, dvě. Tu je prase, pasátko. A rovnou tady se můžete kouknout na to okno. A teď jdeme dovnitř. Je tu sklo, tu jsou dveře a tu jsou jakože poličky na něco. A tu jsou šestky, v nich je netherite armor, si tam chci dát, kdyby se mi nějaký zničil. Jo, tu má pejsek míček, to je můj pejsek, to je můj, jo. Tu mám délku, ještě tu chci udělat takhle dál. A jdeme do druhého patra. A tu máme ještě koberec. A teď jdeme sem. A tu je takhle výhled z okna. A tu je tady takhle. Jak to říct. A to je asi vše za chvíli. Jo, tu jsem. Tohle byl fakt velký problém. To udělat. Jo, a tohle bylo na to, že já jsem chtěl udělat jako takové schody, jako víte, jaký ty zatočen. Protože on je tam udělal taky, myslím. Ale neudělal. Tedy jo, udělal. Udělal je tam a já jsem nakonec udělal ty normální, ať se zabrali. Takže kamo, já jsem tvýho bráchu zabil. Běž pryč, kamo, já tě taky zabiju. Kamo, chceš?
napíchnu se tě na sekanou, jať. On se na sebe to dá. Jako fakt. Kde seš, ty kuku? Tu jsi. Pojď. Kde je? On se na sebe dal invis a někam zdrhnul. Já jsem zabil tvou bachu, napíchnu si tě na sekanou. Já se tě udělám na ohýnku. Takže lidi, tohle asi bude konec videa. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo. A zatím čau lidi, mějte se krásně. Počkat, ještě ne. Jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr. A zatím dobrou noc. Čau, čau, čau.